teda by som rád na pódium pozval pána Borila Šopova, zakladateľa spoločnosti Serpent. Ahoj. Tak děkuji za představení, dobré odpoledne a náš příspěvek asi začneme rovnou ukázkou videa, jak se taková nepříjemná událost v životě dá vyřídit jednodušeji. Poprosil bych o video, které já bych rovnou komentoval. To znamená, chci pojistit nové auto, sjednám si smlouvu, dostanu SMS-ku s linkem, kliknu na link, zadám číslo návrhu, může být cokoliv, a dostanu se do jednoduché webové aplikace, která, jak vidíte, ověří moji lokalitu, fotí přímo z foťáku a já vlastně pro sjednání nového pojištění postupně obcházím auto a v reálném čase umělá inteligence validuje fotodokumentaci, přečte SPZ, řekne ano, pohledy jsou v pořádku, potom tam dokonce můžu vyfotit poškození, pokud auto není nové. A vlastně ta pojišťovna může na tomhle postavit komplet sjednání pojištění úplně na dálku, digitálně. Jak vidíte, není tam jednoduchý zádrhel. My říkáme, že je člověk schopný nafotit ten vůz do 90 sekund. Samozřejmě, když to fotím já, tak už to mám vyzkoušený, takže to běžnému člověku bude trvat třeba 2 minuty. Nyní tam bylo poškození a vlastně na závěr například máme tady ukázku přečtení kilometrů z tachometru přímo. Takže pojišťovna má kompletní 360 kolem a vozu, má načtenou SPZ-ku, je to foceno přímo z kamery, to znamená, že například nahrávání deepfake fotek z galerie není možné, načtené kilometry a další krok je, že mi může rovnou poslat vlastně návrh na smlouvu a platbu a pojištění je uzavřený. Potvrdím, prohlídnu si fotky, potvrdím. No super, to, čo som vám nestihol o Borilovi, ktorý sa chytil slova povedať, je, že on je taký nadšenec tak do technológií, ako teda aj do problematiky, že toto video pre vás natáčal večer, hlboko po robote a je natočené práve pre vás, hej, v publiku, takže nie je to všeobecný marketingový materiál. Tak z toho, čo som videl, ma priamo napadá, že teda bolo spomenuté nejaké strojové učenie, možno AI, umelá inteligencia. Ako vedia poisťovne využiť tieto technologické prostriedky? Docela častý a každý se s tím určitě setkal, je zpracování dokumentů, třeba právě naskenovaných PDFek, na to, abychom to zase převedli do digitální formy, takže máme nějakou technologii OCR, čtení dokumentů. Pardon, zkusím něco zmačknout a už jsem... To znamená, máme nějaké čtení dokumentů. Potom sofistikovanější věci, opět to používají jak pojišťovny, tak třeba banky, je detekce podvodů a to je většinou na úrovni strukturovaných dat, jsou to podezřelé transakce, podezřelé časy hlášení nehod a různá podobná věci. A to, čím my se zabýváme, je potom zpracování obrazu. Jednak to může být pro zlepšení uživatelské zkušenosti, to je například to video z té aplikace, které jsem vám nyní ukázal, a nebo je detekce podvodů přímo z obrázků. To, čo tu dneska často spomíname, je nejaký akoby kontrast medzi tou digitalizáciou. Zdigitalizujem to, čo už mám, alebo teda zautomatizujem to, čo už mám, versus nejaké reálne, natívne digitálne procesovanie. Ako to vyzerá teda v poisťovniach za použitia týchto technologií? Vlastně to využívání jak strojového učení nebo případně potom až umělé inteligence se většinou dá také dělit jako podobná analogie s digitalizací, kde já můžu prostě jenom použít strojové učení, abych se automatizoval prostě to, co dělá člověk. A nebo zajímavější věci jsou potom navržení nových use caseů, nových způsobů použití, které vlastně bez té umělé inteligence nebo bez toho strojového učení, zpracování dat by vlastně vůbec nebylo možné. Jedním z takových využití je například právě vyhledávání podvodů při duplicitním hlášení poškození vozu, pojistných událostí, kdy vlastně nikdo na světě nemůže mít v hlavě všechny fotky, které prostě na českém trhu byly poslány do pojišťovny, ale vlastně je technologie, která umožňuje se podívat do historie všech fotek a vlastně reportovat, že není je tady podezřelý případ, takovýhle škrábanec už někde v historii někdo na té modré oktávce ukazoval.
toto je, ako pre mňa je to nejaký prvý kontrast medzi tým, ako teda fungujú tie, čo je možné dosiahnuť za použitie tých technológií strojového učenia a čo vedia ľudia. Možno, aké sú ďalšie rozdiely medzi tým, v čom je dobrý člověk? Tam obrovská výhoda je právě v té konzistenci. Ne ve všech případech je vždy umělá inteligence lepší než člověk, než například odhadce škody na voze. Typicky, pokud je to třeba oblíbená značka toho odhadce, tak on daleko lépe je schopný třeba ten likvidátor zhodnotit to poškození. Zároveň se může také špatně vyspat a v tu chvíli dělá chyby. U umělé inteligence, prostě u nějakého systému, který spolíhá na třeba strojové učení, my víme, že to například dělá 2% chyb, ale dělá to pořád, stejně konzistentně a hlavně třeba pod zátěží. Typicky pojišťovny mají velké problémy v době kalamity, kdy jsou přetížení lidé, chtějí rychle plnit, aby klienti dostali peníze rychle, což je taky většinou, jsou to největší žně na podvody a tady vlastně ty likvidátoři dělají více chyb. Potom, jak jsem ji říkal, jsou to ty nové use cases pro uživatele, pro vyhledávání podvodů. No a taková ta klasická mantra jsou to nižší náklady. To je prostě... Jo. Viděli jsme nějakou demonstráciu a začiatok teda nějakého kontraktu a teda interaktívnej zmluvy. A čo sa deje na pozadí? Ako mi pomáhajú technológie umelej inteligencie a strojového učenia naceniť a teda vytvoriť tú poistku? Když vezmeme tu ukázku toho videa, tak kolem toho se dá postavit krásný produkt, kdy vlastně ať už poradce nebo člověk sám online si vykliká nějaký návrh smlouvy, dostane SMS-ku na tu prohlídku, pozvánku na prohlídku, nemusí chodit nikam do obskurní garáže u třetích stran fotit vůz, nemusí si sednávat schůzku v servisu, sám si nafotí auto, má to hotový za minutku, 2 a přesně podle těch kilometrů, podle přečteného VINu, pojišťovna se může podívat do historie toho vozu, může dostat kompletní nabídku s kompletní částkou, kterou může rovnou z mobilu přímo zaplatit. A smlouva je vyřízená. A zase podobně jako u předchozích příspěvků nemusel nikde vzniknout žádný papír, člověk nemusel nikam jezdit, v koroně to samozřejmě bylo ještě komplikovanější, ale je to vlastně něco, co teďka i předchozí 2 roky akcelerovali. Prostě co nejvíc té samoobsluhy. Bez jakýkoliv slevy na kvalitě té fotodokumentace třeba u toho auta. Jo. Mám teda zmluvu, žiaľ dojde k nehode. Ako im pomôže strojové učenie pri likvidácii, alebo teda poisťovne, ako pomôže pri likvidácii takejto nehodové udalosti? Myslím, že technologie už dozrála do situace, že plno firem nabízí i oceňování nabouraného auta a potom i následná nabídka na vyřízení. To znamená přesně, stane se mi nehoda, třeba jenom na parkovišti škrábnu, obejdu auto, nafotím a vlastně přímo v aplikaci pojišťovně vidím, dobře, dostanete 10 000. Já se můžu rozhodnout, jestli to beru nebo jdu do nějakého složitějšího procesu. A pro tu pojišťovnu, i přesto, že třeba ta síť se může splíst, může ta reálná škoda by pojišťovna platila třeba 6. Takže i přesto, že pojišťovna mi nabídne o 4 000 víc, tak pojišťovna masivně šetří, protože samotné zpracování, ten proces s likvidátorem, pozbírání dokumentace, tak tu pojišťovnu může stát 10 až 20 000 nad tu částku, co vyplácí. To znamená, tam je ta úspora na této technologie úplně masivní. Člověk je šťastný, protože rovnou ví, že mu klidně okamžitě můžou přijít peníze na účet a vlastně je vyřízeno, sám si to opraví. Takže to je ten trend. Napadá ma ešte taká prirodzená otázka, že čo sú teda tie limity, kam až tieto technológie ťahať, čo má robiť tá umelá inteligencia a kde naopak akoby nielen teda tým prínosom, ale aj z nějakého morálného hlediska možno sú vhodní ľudia. Třeba tady konkrétně u toho případu, kterého jsme si říkali, tak tam ten limit je docela jasný. Prostě ve chvíli, kdy je to poškození velké natolik, že můžou být poškozeny části uvnitř, tak tam prostě ta fyzická prohlídka, kdy se mechanik podívá opravdu dovnitř, co je zničené, je zatím nutná. Samozřejmě zkouší se různé technologie, ale primárně tohle zatím je nutné. Co se nějakých morálních, tak nevím, jestli čistě u skenování vozů máme nějaké morální problémy, ale u samoředitelných vozů samozřejmě jsou obrovský morální problémy v tom, pokud je nevyhnutelná kolize s kýmkoliv, tak klasický případ, určitě znáte, tak vlastně je strašně velký problém říct,
jak se systematicky všechny modré oktávky budou chovat v takové situaci. Ve chvíli, kdy to je na každém z nás, koho teda bohužel trefíme, tak je to jednodušší. Ve chvíli, kdy to udělá jeden programátor a řekne vždycky prostě ten, co stojí nalevo, to schytá, tak to je prostě špatně. To společnost není schopná akceptovat. Jo, no, myslím, že to poukazuje jako na pekný fakt, že napriek tomu, že tieto disciplíny sa rozvíjajú deň po dni a od čias, kedy na škole som prvýkrát s nimi prišiel do kontaktu, tak spravili mílové kroky. Napriek tomu podľa mňa sa to stále dá nazvať ako emerging technológia a tie vždy nesú za sebou nejaké výzvy. Čo sú tie výzvy, s ktorými sa stretáte vy? Klasická výzva u jakýkoliv digitálních systémů je prostě kvalita dat. Jak banky, tak pojišťovny mají docela vyčištěný strukturovaný data, protože bylo plno aktivit od reportovacích nároků a tak dále. To znamená, strukturovaná data jsou víceméně čistá, i když ne vždycky optimální, ale vlastně my pracujeme typicky s obrázky, abychom mohli hledat podvody, potřebujeme obrázky. A ty většinou jsou uložený v systémech, které třeba nepodporují nějaký, řekněme, masový exporty, to znamená, trvá to velmi dlouho, klidně několik měsíců pro nějaký data za nějaký úsek. Většinou je potřeba balancovat, aby to neovlivňovalo denní provoz, to znamená, jsou to noční beče a tak dále. Ty systémy prostě jsou nastaveny na jiné použití. Čo sú nejaké typické techniky, metódy, postupy, ktoré mi pomôžu tieto výzvy zvládnuť? Tak klasicky je to, jak to všichni říkáme, ale je to spása, je to přechod do cloudu, který vlastně umožňuje pojišťovnám mít výkon na míru tomu use caseu, který zrovna potřebují. Dá se škálovat a dá se vlastně v zabezpečeném prostředí té pojišťovny, většinou v jejich cloudech, pokud nějaký mají, experimentovat s technologií. Já možná ještě jsem partizánsky pustil jeden slide, který jsme v otázkách, já jsem ho tam přeskočil. Tohle je ukázka z jednoho podvodu, kdy vlastně podvodník 3 roky jezdil s vozem a pak ten vůz přivez znova, že tam má vlastně novou bouračku. Takže tohle je vlastně třeba ten use case, o kterém jsem mluvil na začátku, kdy vlastně není v silách jednoho člověka, jednoho likvidátora mít v paměti veškeré fotky za daný trh i napříč pojišťovnama. Tohle bylo mezi 2 pojišťovnama. To znamená, a je to z Bulharska teda příklad. A to poškození vypadá velmi podobně a i z timestampu těch fotek je vidět, že to jsou prostě 3 roky od sebe. Ale zpátky k tomu cloudu. To znamená, ten přechod do cloudu samozřejmě není jenom skvělý, ale ve chvíli, kdy ta pojišťovna už je schopná tam fungovat, má tam prostě nastavenou svoji bezpečnost, tak ta možnost experimentovat nebo například používat grafické karty, které jsou potřeba na zpracování fotek, které přináší třeba 40% zrychlení těch výpočtů, tak to je obrovské plus pro tu adopci. Super, dal by som znova priestor pre otázky z publika. Ak sa chce niekto spýtať, ak vás to zaujalo, ak sa chcete spýtať, že kedy budete takto riešiť nehodu vy, ktorá sa vám snad nestane teda, ale keby náhodou. Dobre, tak skúsim slajdov. Napriek tomu, že už automatizovaná identifikácia auta a škôd je veľký posun, tak stále asi ten AI model pre auto je jednoduchší. A myslíte, že sa s produktom posuniete aj k schopnosti napríklad v oblasti likvidácie škôd pri nehnuteľnostiach? A ja doplním možno aj, čo sú komplikácie takéhoto posunu. Ty nemovitosti, tam je to samozřejmě složitější v tom, že to není tak hezky standardizovaná věc. Zároveň třeba ten náš fraud detection na nich paradoxně možná funguje líp, protože přece jenom 2 poškrábané auta jsou pořád 2 stejný poškrábané auta, zatímco ty škody v domácnostech jsou extrémně variabilní, to znamená, nejsou 2 stejné domácnosti, ani třeba v paneláku nejsou 2 stejné koupelny, to znamená, že tam se dá porovnávat plno jiných věcí. A viděli jsme i případy, kdy vlastně, většinou to bylo spojené i s nějakou činností likvidátorů, kdy vlastně si půjčovali fotky z jiných případů, aby vytvořili větší, nafouklejší škodu. Typicky po povodních to jsou sekačky, z druhé strany vesnice se prostě vytopená žlutá sekačka převeze prostě k sousedovi a soused zavolá do jiné pojišťovny, což jsou prostě malinkatý škody, ale ono se to jako nastřádá právě v těch kalamitách. Viděli jsme vytopené stropy, že, a to bylo přes celou republiku, to byli nějaký známí likvidátoři, že vysloveně si předali fotky prostě z jiného okresu, ale já mám prostě hůř vypadající strop, tak to tam dejte. Jo, a pak to prostě není jednomávnutí barvou, ale je potřeba udělat celý strop a zase místo 1000 je z toho třeba 5000 a to jsou prostě jako pak se znásobují ty škody. Co je třeba ještě taky zajímavý případ je, když se mění nájemníci v bytech
a prostě tam zůstane nějaká mapa, která už většinou byla zlikvidovaná, ale neopravená, no tak toho nového nájemníka třeba za rok napadne to ještě zkusit jednou. Takže takovéhle věci se dějí. Takže i u těch nemovitostí se dá s tímhle pracovat docela hezky. Takže môžete sa dozvedieť nielen odpovede na vaše otázky, ale aj praktické návody do života. Tak třeba mobilní telefony docela frčí. Přece jenom ten mobilní telefon je dražší než třeba nárazník auta u některých vozů. A tuším, že v Olomouci snad bylo 60 pojistných případů s jedním rozbitým telefonem. Takže na to jsme nepřišli my, teda to našla sama pojišťovna. Dobre, ďakujem veľmi pekne Taky děkuji. za podnetnú diskusiu. Taky. Díky. Děkuji všem.